Strava 6 rozbal 100 a levá 6 za ostrov. A 150. A levá 7 za ostrov. Váže levá 5-6. Do pravý 8. 80 rovnej, brzdí levá 10. A 50. A levá 6. Do pravý 9, delší rozbal. A 100. A brzdí levá 8 rozbal. 80. Levá 7 delší, váže pravá 8 přes horizont, dlouhá rozbal. 150 rovnej. A pravá 6. A 120. A levá 10. A 120. A levá 6 za ostrov. A 150. A levá 7 za ostrov. Váže levá 5-6. Do pravý 8. 80 rovnej. A brzdi. A levá 10. A 50. A levá 6, do pravý 9, delší rozbal. A 100. A brzdí levá 8 rozbal. A 100. A levá 7 delší. Váže pravá 8 přes horizont, dlouhá rozbal. 150 rovnej. A pravá 6. A 120. A levá 10. A 120. Levá 6 za ostrov. A 150. Levá 7 za ostrov. Váže levá 5-6, do pravý 8. 80 rovnej. A brzdi a levá 10. 50. A levá 6, do pravý 9, delší rozbal. A 100. Brzdi levá 8 rozbal. 100. A levá 7 delší. Váže pravá 8 přes horizont, dlouhá rozbal. 150 rovnej. Pravá 6. A 120. A jedeme ven. Jo. Levá 8, do pravý 7. A 80, cíl oči.